Čau, vítám tě u ABT Drive a dneska si ukážeme E39. Začneme úvodem, řekneme si, jaký řady tehdy byly. Hlavní řady byly 3., 5., 7. 3. řada byla sportovní, 7. řada byla o komfortu, já jsem si vybral 5., to je něco mezi sportem a komfortem. Začaly se vyrábět v 1995 až po rok 2003. V roce 2004 se vyráběly už jenom kombíky. Facelift nastal v roce 2000 v září, ale o tom si povíme za chvilku. Když se to auto prodávalo, tak to stálo nad 1 800 000, hlavně podle výbavy, kterou jste si vybrali. Tohle auto, to jsem si spočítal, by stálo 2 200 000. Řekneme si, jaký motory tehdy vůbec dávali do E39. Dávali tam benziňáky i nafťáky. U benziňáku to začínalo od 2 litrů až po 5 litr a u nafťáku od 2 litrů po 3 litr. Benziňáky byly 2 litry, 2 trojky, 2 osmičky, 3 litry, 4 a M. Takhle. Po faceliftu byly 2,5, 3, 3,5, 4 a 5 litr M. Před faceliftem bych bral asi 2,8 jako mám já a po faceliftu 4,4, ne, tady blbost, tohle vystřihnu, protože všichni chtějí 4,4 tak jako tak. Nedoporučuji brát 2 litry, protože to auto přece jenom něco váží a 2 litry není extra silný pro tohle auto. Takže do naftových motorů se dávaly 2 litry nafta, 2,5 TDSO, 2,5 D a 3 litry. Doporučil bych 3 litry a nedoporučuji 2 litry a 2,5 TDSO, protože 2,5 TDS byl starý motor, dával se do E34, E36 a přece jenom tohle auto už je těžší a novější. Tyhle motory jsou náchylné k přehřívání, aspoň jednou za rok bych čistil chladiče. A když už jsem vám přehrál motor, tak bych se kouknul na výčko od chladiče, protože často i oni to způsobují. Jako se to stalo i mně. Když máte jakýkoliv motor, tak hlavně tam měníte olej po 10 000 maximálně. Bavorák říká, že olej v převodovce je doživotní, ale doživotní v Bavoráku znamená maximálně 200 000, takže auto, který je 15 let starý, tak už 200 000 dávno má za sebou. Povíme si něco o faceliftu. Tenhle model je z roku 1997. Facelift začal v roce 2000, konkrétně v září. Byly změněny světla, zadní i přední, moldingy, ledvinky, jak vidíte, tyhle už jsou po faceliftu, ale roky berou svoje. Dále se změnily motorizace a teďka si povíme všechno konkrétně. Já mám světla xenonový před faceliftem, ale už jsem si dodělal Angelized, protože Bavorák bez Angelized není Bavorák. Změnily se nárazníky po face i před face, M-kový je vždycky stejný. Po faceliftu už měli kulatý mlhovky, před faceliftem byly takový jiný. Ještě se změnily moldingy. Tady vidíte před faceliftem s chromovou lištičkou, po faceliftu už šli přímo v barvě auta. Taky se změnily zadní světla. Jak vidíte, tak tohle už jsou po faceliftový, ale tuningový. Změnilo se to, že už začali dávat lišty diodový. E39 před faceliftem, tady byly 2 žárovky. Když si řekneme o kvalitě auta, tak Němci v té době vůbec nešetřili. Plechy jsou tvrdý, kůže je opravdová, sedačky jsou pohodlný, nedá se to srovnat s současnými auty. Teď vám ukážu, jak prostorný je kufr. Já už tam mám subwoofer a zesilovač, ale i tak tam je dostatek místa pro převážení různých nákupů. Jak se tenhle kufr využíval v 90. letech v Rusku. Ne, tě neotevřu. Tak jsme se ho zbavili. Going down the streets, walking through the night. Every time I pass this way, I feel so warm inside. He's along my back, rises in the dark night, too cold the pain to use whole life. Going down the streets, painting all I see. Maybe sky
sound has color from my heart. Everyone can dream and see this. Now I say I know. Když se nacházíme v interiéru E39, tak si můžeme všimnout, že palubovka je mírně natočená k řidiči, aby měl komfort za jízdy. Dále si všimneme, že celý interiér je plný elektriky, ať to je dvouzónová klimatizace, elektrický okna, všechny 4, přičemž všechny 4 automatický, elektrický zrcátka a když máte i elektrické sedačky, jak mám já, tak se vám pravý zrcátko sklopí automaticky, když zadáte zpátečku, abyste si nepoškrábali kola. Zapínání světel má E39 normálně po levé straně od volantu, ale mozovky se zapínají po pravé straně, což je docela neobvyklý. Tak jste si v tu dobu mohli vybrat jakýkoliv interiér, ať chcete látkový nebo kožený látkový, sportovní látkový, komfortní látkový, normální nebo to samý u koženýho, elektrický nebo normální. Další druhy volantu, já mám třeba M-kovej, mohli jste si vybrat 4ramenej, mohli jste mít multifunkci anebo bez multifunkce. Já mám volant s multifunkcí M-kovej, takže to znamená, že mám i automatický tempomat. Tohle auto se vyrobilo 1997 a už tehdy měli elektrický volant. Místa v interiéru je celkem dost, při mým růstu 170 se tady můžu jí utopit. Bylo víc typů převodovek. Já mám 5stupňovou mechaniku, 6stupňová mechanika se dávala jenom na V8. A taky jste si mohli vybrat automat. Říká se, že E39 je jedna z posledních opravdových bavoráků. Já si myslím, že to je pravda. Taky vám teďka vysvětlím, proč vlastně ty bavoráci jezdí tak, jak jezdí. Když nepočítáme to, že pod kapotou má většinou 200 koní. Ale další důvod je ten, že když si sednete do interiéru, tak tady cítíte, že jste v bezpečí. Že jste v takovém malém tanku, v kterým se vám nic nestane, protože plechy jsou tvrdý. E39 můžete mít různý výběr rádií. Já jsem tady měl velký počítač, ale nestačilo mi to. Dokoupil jsem si čínský rádio. Je to kopie pod originální rádio, ale má to více funkcí. Když si to vemete, tak originální 16:9 rádio je už, když to řeknu, fakt zastaralý. Proto já jsem si vybral rádio z Číny, ale který má Bluetooth, videokamery, zadnicovací, GPS-ku, kterou si můžete každodenně aktualizovat, má to televizi, jacka, USBčko, Wi-Fi, je to rádio s Androidem, což si myslím, že v dnešní době je dost aktuální. Tohle rádio se dá koupit tak za 12 až 13 tisíc. Whatever she's having, we'll take 2 of those. I'm about to spoil her, but she already knows. I'm about to pick you up, I'm about to toss you round. I'm about to take you out, I'm about to take you down, yeah. I'm about to take you down, yeah. Hear me? I'm about to take you down. I'm about to take you down, hey. Don't you give yourself away. Don't you let yourself alone. We should set the record straight. You should never be alone. Never be alone. Don't you give yourself away. Don't you let yourself alone. We should set the record straight. You should never be alone. Never be alone. Horses, don't be hasty, girl, you look so mighty tasty. Baby, I could eat you with a spoon. Don't be timid, don't be shady, you continue to amaze me. I surrender, I submit to you. Prepare to be swooned, taken by command. Lifted from your feet, meet all your demands. Drive me up the wall, force me to withdraw. Honest, there's no other option, swear I've seen it all by now. Don't you give yourself